Tak jo, ahoj zase ve všude dneska. Musíte na to, co nikdo nechce, ani vidět. Takže je dodat 30 hodin. A já třeba se nic nevím. A je to takový minifilm. Vlastně nepravdivý film. Takový jdeme. Usadili o někým, co dělal. Třeba smrti. Je to na hare.
Yesi atay. Zúžit, že tohle co je pravda a je to podívej příběh, který se stal, to se dá jako zúkač i fotografie, že část lidí existuje, já jim že lidi, jo? Dada. Tak já to trošku je. Příběh je inspirován za denními úmrtí 8 dětí v letech 1905, 1903. Policejní vyšetřování nenalezlo mezi jednotlivými případy žádnou souvislost. Tehdy kromě faktů, že děti navštěvovaly stejnou zahraničku. Jojsi a je to divý a jak jde do fotku, tak 8 dětí bylo mrtvých. Takže 3 na smrti. Co jsem tu já řekl, tak je to padivý, děsivý. Je to ještě tomu nesprávání tomu, aby jasně. Takový nevěc se můžu stát, ale že až ty věc. Jako přijela smrti, no. Že prostě, to je ta přijela smrti. A osmáce, ty to budeš jako další. Je to zlý, je to strašně zlý. Když jo umře, tak můžeš být další. Jako, je to jedno lidí, že prostě takhle jako, jeden příběh je vážně zpěvá. Ale 8 dětí za každý, jo, jak víte, tak DSUS5 to začalo a končilo to DSUS93. Tím pádem se uzavřela škola, asi těch DSUS93 se to uzavřelo. No, policajti to vyšetřili a nic nenalezli. To, co tady píše, že ty, chápete to? Poslední zemřel, každý jo. Že to muselo být 8 roků a 8 metrů. Jo, je to špatný, jako se tady když se jen si jako tady ale ty monster, jak se vidí, jak ty kdyby mě potom, tak horor. Já se ještě to je inspirovaný, ale ta animace
Tagito na anuani kindi sitin sa tibe. Tayo yun sa su umusay sa na isko ka chwain siya. Bikaro red. Adesso sì, tu su tu che dice ripeti, ma tu fumo. Ja ty šidí, co to je o 5 a animace to je vy. Ok. Ty jo, pěkná animace. Já už. Tomorrow is so